si nepamatuju. To jsem zapomněl. To jsem byl asi hodně malej. Co se neříká? Hmm. 18 mi ještě nebylo. Přiznám se dobrovolně. Co? No to bylo fajn, to bylo pěkný, já to rád vzpomínám. První asi prodloužená v tanečních. Ne? Nebo věneček. Dá se to nazvat zábavou? Na čaje jsme chodili. To bylo v sobotu večer, tam vždycky hrála nějaká kapela a my jsme tam se svíjeli u toho. To bylo fajn. Na čaj se nepil. To byla ta první kocovina. A proč se tam teda říkal čaje? Nevím. Bylo to v čajovně? Nevím. Ne, bylo to v nějakém klubu. Normálně říkal se tomu čaje a byla to normální taková, takový předchůdce dnešních diskotek. Byla zase hrál tam, pro rodiče. Hrála tam živá hudba, tancovalo se. Mm-hmm. Balily se holky. Čtvrtý roční, dost dobrá třída. Jsem rád, že jsem jejich třídní. Bude se vám stejskat? Určitě.